Bitvu s Litvínovem bude hodnotit obránce Petr Šidlík. Petře, nakonec fotbalový výsledek 0-1. Pojďme zhodnotit ten zápas. Tak to se těžko hodnotí, no. My jsme 6 třetin, pokud se nepletu, nedali gola. A když nedáte gola, tak podle mě jako se nedá vyhrát, no. Takže tak bych to asi shrnul. Bylo něco, čím vás oproti tomu minulému zápasu v neděli Litvínov překvapil nebo hrál úplně stejně? Já si myslím, že nás ničím nepřekvapilo, že možná my jsme hráli líp než u nich, ale oni určitě ne. Nebo oni nás určitě nepřekvapili, chci říct. Ten začátek byl takový docela opatrný, pak se to tempo začalo stupňovat, byly tam i nějaké šance. Nebudu se ptát, čím to, že nepadl nějaký ten gól, asi to vždycky se rozkotalo na bránících soupeřích a na gólmanovi. Tak to já nevím, já jsem žádnou šanci neměl, takže nemůžu popsat, na čem třeba by moje šance rozkotala. Ale jak jsem řekl prostě na začátku, no, já si myslím, že se asi moc necpem do těch šancí a nenutíme prostě toho soupeře dělat chyby, aby nám otvíral prostě prostory a my jsme to měli to zakončení lehčí, než aby jsme stříleli přes hráče, nebo ty střely jsou z dálky, není tam moc dorážek, ten golman vidí, takže já si myslím, že to je možná příčina. No. Teď možná už taková ta otázka, která musí následovat. Po dnešku už je jasné, že Dukla bude hrát po roce opět baráž. Takže už jste si k tomu něco chtěli říct? Ne, tak trenér tam přišel, zhodnotil zápas nějakým způsobem a zítra je nový den a možná třeba zítra budeme mít něco, nevím, zatím nebyl čas. Vy jste se té baráži mohli vyhnout jenom v teoretické rovině. Věřili jste tomu do poslední chvíle, že dneska před zápasem, nebo už jste byli tak trošku smířený tím, že ta baráž asi bude? No tak určitě, když máte nějakou šanci, tak prostě do toho jdete. To neznám, jako, nebo podle mě, jako, já nevím, do jiný jako, hlav nevidím, do spoluhráčů, ale mám to tak, že prostě, když tam šance je, tak jdete prostě se o to porovat a prostě to nevyšlo. No. Takže v tom dneska třeba ani nebyl nějaký kalkul, že s tím Litvínovem se potkáte v baráži, tak abyste třeba neukázali všechny svoje zbraně? Tak já nevím, no takhle asi, já teda v životě playout nehrál, ale myslím, že takhle se nehraje, prostě když tam máte tu šanci, tak jdete do toho prostě naplno a snažíte se do toho dát všechno. No. Přesto asi teďka ty utkání, co budou 4 s Litvínovem, budou vypadat možná jinak než ty 2, co byly. Je to možný, já do budoucna nevidím, nevím, jak to bude. Takže já těžko říct, jak to bude vypadat, jaký to bude taky záležit, jaký budou výsledky ty ostatní zápasy s prvoligovýma mužstvama, že podle mě všechno se to bude odvíjet od těch výsledků a tak. Mm-hmm.